Linka 545. Směr Strašice, obecní úřad. Hořovice, náměstí Boženy Němcové. příští zastávka Hořovice, Palackého náměstí. Pro výstup stiskněte tlačítko. Hořovice, Palackého náměstí. příští zastávka Hořovice, železniční stanice. Pro výstup stiskněte tlačítko. Hořovice, železniční stanice. přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Hořovice, Letná. Pro výstup stiskněte tlačítko. Hořovice, Letná. příští zastávka Hořovice, Valdek. Pro výstup stiskněte tlačítko. Hořovice, Valdek. příští zastávka Hořovice, u garáží. Pro výstup stiskněte tlačítko. Hořovice, u garáží. příští zastávka Osek, Bystrkov. Pro výstup stiskněte tlačítko. Osek, Bystrkov. příští zastávka Osek. Pro výstup stiskněte tlačítko. Osek. příští zastávka Komárov, Buzuluk. Pro výstup stiskněte tlačítko. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Komárov, Buzuluk. příští zastávka Komárov. Pro výstup stiskněte tlačítko. Komárov. příští zastávka Zaječov, Mlýn. Pro výstup stiskněte tlačítko. Zaječov, Mlýn. příští zastávka Zaječov, u mostu. Pro výstup stiskněte tlačítko. Zaječov, u mostu. příští zastávka Zaječov, Hamburg. Pro výstup stiskněte tlačítko. Zaječov, Hamburg. příští zastávka Zaječov. Pro výstup stiskněte tlačítko. Zaječov. příští zastávka Těně. Těně. Změna tarifního systému. příští zastávka Olešná, rozcestí Těně. Pro výstup stiskněte tlačítko. Olešná, rozcestí Těně. příští zastávka Těně, Smolárna. Těně, Smolárna. příští zastávka Strašice, Dvůr. Strašice, Dvůr. příští zastávka Strašice, u Libuše. Strašice, u Libuše. příští zastávka Strašice, obecní úřad. Strašice, obecní úřad. konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please leave the bus.